Viktoria Plzeň na Letné Spartu po celý zápas hodně trápila a když v 58. minutě překvapil Švejdík z 30 metrů po štulku, začalo mít 10 000 diváků černé myšlenky. Naštěstí pro domácí hned za 4 minuty se trefil rovněž přímého kopu přesně Zdeněk Svoboda a Sparta se nadechla k velkému náporu. Ten zužitkoval v 65. minutě po úniku Baranka Lokvenc. Plzeň sahala po bodu, ale 8 minut před koncem trefil velkoborský jen Břevno, takže Sparta nakonec vydržela vítězství nad Plzní v poměru 2-1.